přežívám v téhle době. A než všechno dojde, jsem na pokraji společnosti. Panelovým domě hledá místo pro mě. Ročí se nikomu nedívám. Jako zvíře, co trpí, jako pali si věci, jako vlci, co pijou, jako hledám si jinou, jako malý dítě, skáču do sítě, jako lidi, co pijou, a pokřeží silou, Petro, jsem tam nahoru. Zena. V životě mi nastala změna a pro mě nečekaná. Uči, že nemůžu zoudnout, prošel jsem těžkou zkouškou, rázem a rázem přišel vás a i hlavu jede. Jako zvíře, co trpí, jako balí si věci, jako vlci, co pijou, jako hledám si jinou, jako malý dítě, skáču do sítě, jako lidi, co pijou, a buzi si žijou. Ještě jednou moc děkujeme.
Trošku teplo, ale se úplně výborný. Ahoj, SPS! Mějte se hezky, tady jsem skvělý! Čau! Rádio s kamerády pantáři, zvali jsme spolu! Rádio s kamerády pantáři, no future for me! Rádio s kamerády pantáři, zvali jsme spolu! Seniorky! No future for me! No future for me! No future for me! No future for me! No future! Watch out! Uvidíme se máme spolu stánku našeho.